za dalším příběhem jsme se vydali do hlavního města Prahy. Konkrétně za maminkou Lenkou a její dcerou Eliškou. Elišce bylo v květnu 17 let a od narození trpí vrozenou vývojovou vadou. Je plně závislá na pomoci ostatních. Sama nechodí, nesedí, neřekne, co potřebuje, ale pořád je ráda na světě. Má ráda muziku, dobré jídlo, všechno svítící, lidi a výlety. Přátelé, kamarádi, nová naděje nás tentokrát zavedla za, teď bych mohl říct, malou Eliškou. Ona už není úplně malá, ona je mladá. Příští rok bude plnoletá, ale hlavně za její maminkou Lenkou. Leni, ahoj. Ahoj. Tak já jsem řekl, že nás to zavedlo, ale samozřejmě je to na základě všech těch sbírek, které kdy člověk potřebuje někdy zmapovat a narazili jsme i na tu vaši. Může se zdát na první moment, že vám se podařilo sbírku vybrat, což je pravda. Na druhé straně to ale je jenom to A, protože abeceda má několik písmen a kdybychom skončili u Z, tak to je celoživotní potřeba financí na spoustu různých věcí, které dítě spotřebuje. A já musím upřímně říct, že to byla v podstatě první sbírka za těch 17 let. Fakt. Já jsem vlastně, ano, když jsme třeba chtěli psa nebo takhle, tak nám pomáhala ta asistenčního, tak nám pomáhala ta společnost, ale já jsem se k osobní sbírce odhodlala po 17 letech poprvé, když jsem měla pocit, že to je nevyhnutelný. Že už to nezvládneš. Ano. Odhodlala to slovíčko. Co to vlastně dělá v člověku? Já se ptám mnoha lidí a vždycky to tak nějak každý kulantně zaobalí. Já si troufám říct, že ty to nebudeš kulantně zaobalovat, že to řekneš vlastně normálně. No, co to dělá s člověkem? Ano, je mu to nepříjemný, protože si musí říct o pomoc a navíc o peníze. A říkání si o peníze není nikomu z nás příjemný. A já dělám fundraising, jsem fundraiserka, takže si umím říkat o peníze, ale ne pro mě. To je úplně jiný pocit, úplně jiný level říkat si pro organizaci. Říkat si na něco, co považuji za potřebný, ano, než říkat si pro sebe. To je úplně někde jinde. A samozřejmě jsem se držela pořád v tom, že dokud si dokážu poradit sama, tak jsem si neřekla. No, ale vidíš, stalo se, řekla jsi poprvé a když jsme spolu telefonovali, já jsem ti říkal, že u toho nikdy nemůže skončit, protože tak, jak my máme zkušenosti z mnoha rodin, je to prostě nevyhnutelné. Chtít pomoc od druhých lidí. Začíná to u rodiny, přátel a pak přicházejí ti, který člověk vlastně nezná do té doby a pak pozná třeba nový přátelé. Ale Eliška, pojďme těch 17 let zpátky, protože Eliška měla nedávno 17, příští rok bude mít 18. Jak to bylo s tebou, s tvým životem, s plánem na rodinu a narozením Elišky? Já tomu vždycky říkám, že než se Eliška narodila, tak jsem byla Pipi s kabelkou. Já jsem tak jako neměla nějak zvláštní jako starosti, tak jsem se jako plula, dělala jsem jako práci, která mě bavila, dokázala jsem si s ní vydělat docela hodně peněz. Tak jsem měla i tu drahou kabelku, proto říkám Pipi s kabelkou. Myslela jsem si, že je to důležitý takovou věc vlastnit. Z dnešního pohledu je to jako směšný, ale v tu chvíli jsem jako byla teda Pipi s kabelkou. Nemyslím si, že jsem úplně komu šlapala na krk, ale prostě bylo to takový po povrchu. No a pak jsem otěhotněla. A už v době těhotenství se otec mého dítěte našel jinou partnerku, která... Si děláš legraci. To si neděláš. No kéž bych si dělala legraci. Ale asi to by byl tvrdý humor, takže taková byla realita. Takže když už Ela vlastně přicházela na svět, tak jsem věděla, že s ní budu sama. Ale to jsem samozřejmě nevěděla, že to nebude miminko zdravý, protože to nikdo neočekává, že jo? Každý se těší na zdravý dítě. Teď mi řekni, to je to, co mě zaráží. Doba genetických testů, který se dneska dělají a spousta takových těch dalších vyšetření. Tenkrát před 17 lety to bylo ještě tabu, nebo se to vlastně jako prvoplánovitě nedělalo tam, kde nehrozilo žádný riziko dědičnosti? No, třeba? Přesně tak to je. A vlastně Eliška nemá ani potvrzenou nějakou dědičnost, ani vlastně to není ničí chyba. Je to vadný výrobek, no. Jako jednou za čas se to prostě stane, že tomu dítěti něco je. A je to věc náhody. Není to, nedá se to předpokládat. Jasně. Takže ani nebyl důvod k tomu, abych jako mladá, 30letá, zdravá, protože mě v životě nic nebylo, tak a není do teďka. Já jsem tak zdravá, jak to jenom jde. Tak vlastně nebyl žádný důvod takový testy dělat.
No je to taková kompenzace toho, aby bylo postaráno o Elišku. Ano, to se tak říká. Je taková hrozně hezká věc. Já nevím, jestli už jste o ní někdy mluvili, kterou já, jak nad sebou nepláču, tak jsem kdysi přijela do lázní a tam byl takový papír a tam bylo o tom, jak Bůh rozděluje děti maminkám. Mm-hmm. A bylo tam napsáno, že najednou je to jako dítě s postižením. A on říká, to dáme téhle matce. A ty andělé se ptají, proč téhle matce? Dítě tak zdravá, šťastná a sebevědomá. Oni píšou, právě té, protože jedině ta takový tlak zvládne. Jenom to její sebevědomí jí pomůže v tom, aby se neobětovala, aby pomohla tomu dítěti, byla mu dobrou matkou, ale zároveň sama nestratila tu osobnost. A mě to přišlo... Úplně husí kůži, já do teďka jako taky. A my jsme se tam tenkrát seznámili s kamarádkou, kterou už se kamarádím jako do teďka. A my jsme v obě dvě takový jako... Dračice. No, ale tam jsme v obě stáli a tekly nám ty slzy. Opět jsme si říkali, to bude ono. To bude ono. Proto si nás vybrali. Ano. A člověk si to zdůvodní sám pro sebe. Jo, prostě je určitě. To jasně daný. To sebeobětování. To je... A teď mi to odpust... Nevím, jestli to budu umět formulovat správně. Člověk, a setkali jsme se s mnohými, se rozhoduje v ten okamžik, kdy ví, že je problém, kdy je situace, která nastala a miminko není úplně zdravé, nebo je poškozené, tak každý člověk sám v sobě, i v partnerském životě, v manželském životě, stojí před tím rozhodnutím, co dál. A teď. 80% mužů z mého pohledu, a není to statistika, je to jenom ten můj odhad, odchází od rodiny, protože to neunese a zůstává žena sama. A co žena sama? No, musím říct, a já bych to i řekla, protože není důvod, proč bych to neřekla, jsem nikdy neuvažovala o tom, že bych ten úkol vzdala. Protože jsem to brala jako věc, která prostě přišla a já ji musím řešit. A tím, že bych ji dala do nějakého ústavu, bych se ho zbavila, sice toho úkolu, ale pořád bych věděla, že tam byl. A já bych si jenom připadala jako člověk, který ho nezvládnul. Mm-hmm, rozumím. Hezky. Takže pro mě tato varianta nepřipadala v úvahu. Pozor, ona to má ještě druhou stránku. Tím, že jsem hodně byla ten úkolovej typ, tak jsem jako očekávala, že když s ní budu nějak pracovat, tak se to jako bude zlepšovat. Jo? Já budu pětkrát denně cvičit, já udělám tohle a ono to jako půjde. Mm-hmm. Ale takovýhle dítě, jako je moje dítě, má jasný limity. To není o tom, že čím víc člověk cvičí, jako někam jí dostane, ale tam je prostě stop stav. Jasně, je tam hranice prostě. Tak. A já jsem naopak měla problém s tím tohle to přijmout, že i když na ní budu pracovat všemi směry, tak vlastně je strop, který už já nepřeskočím. A dokonce mě kamarádka skontaktovala s vlastně Rinpočem, vlastně ona dělala nějaký věci s Tibetem a tak, tak dokonce mě s ním domluvila schůzku, který nejdřív řekl, že si jde s Eliškou popovídat, což bylo jako takový, já jsem říkala, ale ona nemluví a on, já si to zařídím, takže s ní jako mluvil, pak právě přišel a říkal, takže už všechno vím, takže já vám teď něco řeknu, já mám pro vás úkol, ale vy ho musíte splnit, nebo naopak se energie obrátí proti vám. Takže mi řekněte, jestli ho chcete slyšet. Je to mega důležitý. Jako mluvil jsem samozřejmě, nevím, v Hindi, v Nepáli, kamarádka mi to vlastně jako překládala. Jsem říkala, no samozřejmě, že ho chci slyšet. A on mi řekl památnou větu, vy teď máte úkol, že nemáte žádný úkol. Aha. To znamená zastavit sebe sama. Chápu to dobře? Je to tak. Přijmout jí nějaké, taková, jaká tak, je. Netoužit po nějaké dokonalosti, jako jo. Prostě navíc se neočerňovat, že si něco nedokázala, nebo že ona je natolik slabá, jo. Že to nedokázala, ano. Ale prostě brát to jako konstantní stav. Udělala jsem všechno proto, aby Eliška došla do této fáze. Ano. A milovat jí takovou, jaká je. Zvládla si to? Splnila si ten? Myslím si, že ano. A hrozně se mi ulevilo. A hlavně se hrozně ulevilo Elišce. Mm-hmm. Eliška bývala miminko hrozně uřvaný. Celý noci řvala, celý dny řvala. To bylo hodně náročný, hodně, jako opravdu hodně náročný. A já jsem byla na základě toho i jako nevyspalá, docela plná vzteku. Jsem opravdu třeba šla na balkon, dala jsem tam pěstí do zdi, abych se jako ulevila a neublížila jí. Jo. Jako opravdu. Ve chvíli, kdy se tohle změnilo, to udělalo takhle. A klid. Klid, pohoda, doby... rozsvítilo se sluníčko. No, a když se teď kohokoliv zeptáš, kdy Elišku viděl naposledy plakat, podle mě si nebude moc vzpomenout. To je super, to je hrozně hezká myšlenka. Vrátím se k tomu sebeopětování. To znamená, že jestli to chápu dobře,
díky tomu pánovi, o kterým jsme mluvili, si doznala u sebe sama, že nikdy nebudeš vydávat to maximum ze sebe pro to, aby si pořád pro Elišku mohla fungovat. Ano, pořád to musím být já. Tak. A pro mě bylo i třeba důležitý začít chodit do práce. Jasně. Já prostě bejt jenom matka. A to neříkám, že je špatný. Někdo to má rád, ale já ne. Jako v tom smyslu, jako že bych byla s ní 24/7 a nedělala nic jiného. Já ještě potřebuji bejt dobrá v něčem jiném. Jasně, prostě žena. Ano, fungující. Ano, být ještě Lenka Bártová někde jinde. Jasně, pracovat, být prospěšná, ano, užitečná. Ano, jasně. Být milována druhou osobou. Ale ono ne tě to taky dobí prostě pro Elišku. Zase je to myslím, na druhé straně takhle důležitý. Eliška. No. Eliška se narodila a kdy se vědělo se to hned, že jsou ty věci v životě špatně, nebo jak to probíhalo? Když se narodila, tak já jsem měla porod celkem normální, vlastně nebyl tam žádný důvod, já jsem tam s kamarádkou a až třeba já nevím, no takhle, já jsem měla divný pocit. Mm-hmm. Proto nikdy nepodceňujme divný pocit, protože já jsem měla divný pocit, že se děje něco tak jako, já to neumím úplně co říct, ale něco, prostě něco, že je špatně, ale úplně jsem nevěděla co. Taky jsem si říkala, že to může vycházet z toho, že tam nemám toho partnera, nebo jasně. Takže jsem to nějak jako neanalyzovala, ale měla jsem divný pocit. No a když jí byly třeba 2-3 měsíce, tak prostě nedělala ty věci, co by mohla. Hlavně oční kontakt jsem nevěděla žádný. Takže jsem to začala nějakým způsobem řešit, je to taková ta klasická linie, řekla jsem to pediatrice, tam mi řekla, že jsem hysterická a takhle. Já jsem se ale nenechala odbít, ještě jsem to nějak řešila dál. Šli jsme k neuroložce, ta jí takhle pověsila podle té Vojtovy metody za ruce, za nohy, udělala jenom, jako vykulila oči, napsala mi okamžitě žádanku do krče na neurologii a řekla, to chce všechny vyšetření, aby vás když tak ujistili, že to nic není. Ale ona samozřejmě věděla že něco špatně už. A bylo špatně. A bylo špatně. Oni udělali veškeré vyšetření, ale vlastně až na magnetické rezonanci se zjistilo, že jak je agenéze corpus callosum, že takhle je pravá a levá hemisféra, ano, mezi tím je ta vata a tu vatu, to corpus callosum, ona vůbec nemá. Takže vůbec si nepředává, všechno informace je o kontaktech, vlastně. I v životě, ano, i mezi náma, všechno je o tom kontaktu mezi náma, tak ona ten kontakt si neumí vůbec předat, takže každá ta hemisféra jí funguje zvlášť a neumí si vůbec. Oni o sobě vlastně povídat. Neví, když to zjednoduším, neví o sobě ty hemisféry. No, jak potom člověk zpracovává informace, který ví, že do budoucna nebudou mít úplně optimálního řešení, protože, řeknu to jinak, malý miminko, maminka takhle nosí v náruči. Malý dítě, který leží na zemi nebo v postýlce, zvedneš. Elišce je 17. No tam je jedna výhoda toho mozku, že přijímáte informace postupně. Já to vidím teďko u těch na začátku cesty, že naštěstí nám nedochází v plný míře, co se vlastně jako všechno bude dít a že malé dítě, malé starosti, velké dítě, velké starosti, to nám vůbec nedochází. Jasně. Tak, ale to je dobře. Já to myslím. Bohužel beru už s tím odstupem, mě je 55 a mám to za sebou, no, takže já už vím, ale, jak to funguje. No, ale tam to právě nám to nedochází, tak, takže jasně. Máme to malý miminko, vidíme na nějaké věci, navíc doufáme, že se to ještě změní, vylepší, dobře, všichni docela, a což je docela zajímavý, chceme, aby to dítě chodilo, což mi přijde docela zajímavý, protože mi přijde mnohem lepší mít inteligentního vozíčkáře, než běhající mentálně postižený dítě. Rozumím. Což mi docela přijde zvlášť, ale fakt na začátku cesty člověk nějak úporně trvá na tom chození. Jo. Nevím, jako přitom vlastně ti to zkomplikuje spousty jiných věcí a tomu dítěti samotnému. No. Že vlastně v dnešní době s jejím mentálním nastavením jsem vlastně ráda, že mi nemusím zamykat, byť, že mi tam neprchne. Ale jo, když ale to takhle řeknu. Neublíží, ano, to, a neublíží si, přesně. A je šťastná ve svém báku, prostoru, ve svém prostoru, ve svém životě, protože neví, že by mohl být jiný. Takže to, což je docela zajímavý, ale na začátku úporně člověk trvá na tom, že ji rozchodí. Takže vlastně tak na tom dře, aby ji jako rozchodil. A tak, my jsme hodně bojovali i s tím zrakem, protože vlastně to není záležitost očí, ty měla v pořádku, ale ten mozek neuměl zpracovat, co vidí. Takže okamžitě jsem volala do raný péče Eda konkrétně, což pro mě bylo
obrovský zlom, a to ve dvojím. Za prvý, protože nám přijela ta poradkyně, ta začala se mnou pracovat, ona byla úplně skvělá, protože ona byla úplně jiná než já, ona byla taková v batikovaných chadrech a byla taková pomalá, hrozně mě vytáčela, ale i tím proto, svým klidem, jako tyjo, jo. Přesně, já byla úplně, já už bych chtěla ten úkol, že jo, furt jsem to do ní, a ona klid, jako tady se ještě tohle, a Elišku si pochováme. Úplně vyřízená, ale to právě bylo ono. To bylo ono a ona nám přinesla hodně do života. A navíc potom vlastně jsem jim začala i pomáhat, začala jsem tam pracovat, takže vlastně jako hrozně pro mě raná péče obecně znamenala. To je hezký. Mně se líbí, jak ty popisuješ, já mám jenom 24 hodin, kdežto ostatní mají prostě 24 hodin. Ty to chceš těch 24 hodin s tím jenom strašně moc. Jo? Ty tam vecpeš 2 dny. Někdy se o to snaží, no, ale... Ale nejde to. Dneska... Jako, směrem k té 50, co už se mi taky nechce. Zdravím všechny, kterým se blíží 50, ano, zvolníte, to musím říct. A taky tě musím říct, když to zjednoduším, 55, to budeš mít ještě klidnější. Jo, tak dobře. Tak to by, mě to ale nevadí, myslím, při mý povaze, když se trošku jako se to sedá, tak je to asi dobře. Lení, když vezmu závěr toho povídání, jsou lidé, se kterými se dá povídat do nekonečna, protože v sobě nenesou žádnou křivdu, žádnou bolest, žádnou obavu. Všimla jsi teďka toho slova žádnou, ale přesto všechno. Ty teď položím ten opak. Máš z něčeho strach, ty osobně? Určitě, mám strach z budoucnosti. Kdo se o Elu postará, až já tady nebudu? Kdo? To nevím. Jsi vlastně první člověk, se kterým mluvím naprosto racionálně o tom, že musíš v určitý fázi života přemýšlet, co bude, až jednou nebudeš buď to moci, nebo tady z toho světa prostě odejdeš. Takhle to je. Takhle to je. To je realita. To se stane. Lidé se o smrti neradí baví, o problémech se neradí baví, ale jsou naší součástí, bohužel. Skončím ale optimisticky, protože ty jsi snůška energie. Elinka, tak jak ji poznali naši diváci z toho natáčení, je vlastně veselá, je šťastná, je spokojená. Možná je to taky tím, že má svýho kamaráda pejska, byť je to dědeček už dneska. To je takhle fajn. Když uděláš jednoduchou rekapitulaci svého života teď do toho stavu tvého věku, tvé rodiny, udělala by si něco jinak? Určitě bych to neudělala jinak, protože to bych tady nebyla já, takže určitě tak. Ne, to určitě ne. Samozřejmě někdy přemítám nad tím, že logicky jsem si za otce svého dítěte měla vybrat jinýho chlapa. Ale s tím už nemůžu nic dělat. To jsem měla. To je to kdyby. Ale to je to kdyby. Ale co se týče ostatních věcí, ne. Takhle je to skvělý. A já věřím tomu, že mě zase a ta Eliška nakopla k tomu, abych já pomáhala jiným lidem. Proto máme podcasty, proto máme obchod pro lidi s postižením, s kamarádkou, která má taky postiženou dceru. Tady ty odkazy my všechny prostě, našim lidem nabídneme, jasně, tak, aby takže, si na ně jako mohli myslím, kliknout. Že nás to koplo někam, kam bychom se normálně ani jedna nedostali. Což je super. Já si myslím, že platí takovéto pravidlo, všechno zlé je k něčemu dobré a člověka, pokud to dělá lepším, tak je to prostě dobře. A teď se nechci rouhat, ale tak to je. Možná ten letáček, o kterým jsi mluvila,
tak hovoří velkou pravdu a možná si to měla přečíst proto, aby si byla klidná sama v sobě. Já popřeju za nás, za všechny dobrý lidi, kteří sledují Novou naději, tobě, Elišce, strašně moc štěstí, zdraví, dlouhá léta, ať tak pospolu bojujete, válčíte jako máma s dcerou a hlavně buďte šťastní. A díky za to, co děláš. Přátelé, s vámi se rozloučím. Samozřejmě teď na místě je to, abyste se několikrát podívali zpětně na tento příběh. Když rozkliknete náš YouTube, tak tam uvidíte ten příběh i psaný, navíc tam uvidíte i transparentní účet, na který můžete Elišce a její mamince pomáhat. A když ho budete sdílet, budete nejzlatější. My vás za to máme rádi. Na viděnou. Já děkuju. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová naděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.